Vysavač ETA 401 vyrobeno 1 milion 200 tisíc kusů. Žehlička ETA 211 s největší žehlící plochou své doby. Elektrický vysoušeč vlasů EM 521 nebo taky jeden z typů vypínačů a zásuvek. I to jsou děti jednoho z nejvýznamnějších designérů České republiky Stanislava Lachmana. Stanislav Lachman se narodil v roce 1921 v Kladně. Je autorem více než 1200 návrhů průmyslových výrobků, z nichž 3/4 byly zrealizovány. Výrobky podle jeho návrhu získaly 8 zlatých medailí u nás i v zahraničí. Už během svého studia vymyslel první ze svých patentů – pákové ovládání vody. V průběhu života pracoval jako konstruktér, návrhář a designér pro přibližně 80 podniků u nás i v zahraničí. Nejznámější se ale pravděpodobně stal prostřednictvím svých progresivních návrhů pro firmu ETA. Za své celoživotní dílo byl Akademií designu České republiky v roce 2007 zvolen do Síně slávy. Dnes žije v Jablonci nad Nisou se svou manželkou Marií. Pane Lachmane, vy jste uznávaný český designér a vaše výrobky, zejména elektrické spotřebiče, zná snad úplně každý. Pojďte nám na začátek prozradit, kde jste bral inspiraci pro jejich tvorbu. No, především je to dar daný od toho pána nahoře. A pak moje odborné znalosti a vzdělání vysokoškolské ve vlastním oboru a pak také znalosti z jiných oborů, které jsou součástí toho, co vlastně dělám. Já nejsem jako sochař nebo malíř, který namaluje obraz, ale já musím myslet přitom na spoustu dalších parametrů, který je v tom potřeba spolupracovat s konstruktérama, návrhářema, obchodními pracovníky, vědeckými pracovišti a teprve na základě jakéhosi brainstormingového jednání, kdy prostě každý řekne svůj názor, z toho je úplně nerealizovatelných, ale ten jeden dá podklad pro základní řešení. A teď se na to vrhnou všichni ostatní a výsledkem je právě to, že je vyrobený výrobek, který není jeden, ale statisícová série a prostě má to ten sukces obchodní, užitkový, prostě má to ty parametry, které se od toho očekává. Ty domácí spotřebiče vás jistě nejvíce proslavili, ovšem tvořili určitě jenom zlomek z té vaší celkové činnosti. Pojďte nám říci a zmínit i ty ostatní oblasti, kterým jste se věnoval. No, ty elektrické spotřebiče pro domácnost, to je jenom jakási polovina toho, co jsem dělal ostatního a daleko složitější a významnější práce, jako třeba práce na elektrické lokomotivě, na letecké polní zkušebně, trenažeru, lodní, prostě říční lodi. A nakonec i největší taková práce na salovním voze pro Stalina. To je taková snůška všech stranných zkušeností. A jestliže ty se umějí korigovat pro daný úkol, no tak je to opravdu přínos. Ale je to taky rukopis. Rukopis té doby a prostě symbol životního stylu té doby. Pojďme na chvilku od designu ke vztahu ke Kladnu. Vy jste se v Kladně narodil, žil jste zde první 2 roky svého života a poté jste šel jiným směrem. Podíval jste se za svůj život do Kladna ještě někdy zpátky? No, tak na konci svého vysokoškolského vzdělání jsem jako architekt spolupracoval s architekty Havlíčkem, Hilským, Tengsem. Kreslili jsme a navrhovali koldomy v Kladně. To jsou ty věžáky. Na svých služebních cestách jsem zavítal do Kladna, ale chtěl jsem tam vidět svůj rodný dům. No ale pak jsem, nedostal jsem se k tomu a pak jsem se rozvěděl, že ta ulice neexistuje v té podobě a ten dům taky ne. Všecko jednou končí. V
každém případě my jsme velice pyšní na to, že jste rodákem našeho města. Nyní získáváte cenu statutárního města Kladna. Co to ocenění pro vás znamená? Určitě vás to mile překvapilo. Já jsem velice, velice vám vděčný. Strašně si toho cením, protože vlastně tam jsem udělal první krok do života. Stanislav Lachman, kladenský rodák a otec českého designu, který svou tvorbou ovlivnil život několika generací.